Hej, jsi se probudil, demente. Hej. Hej. Stavej. Very much in the box. Very much in the box. Tady jsou crackheads. Mě radši bych započal tady doprava, že bych jel ze svý žen. Jo, ještě jedna bedna jenom, hele. Žíčo. A víte, je kolač. Já bych se jeho kolač. Jo! Představ svoji sestru rád. Velmi rád. Dáme si sločičku. Je. Dáme si sločičku. Dáme si sločičku. Jste ještě customizovali, no? Je naložená, jak se... Hele, my chceme tankovat diesel, ale nemáme pičo nádrž. Máme auto, máme diesel, nemáme nádrž. Kam vrátí cibule? Ty natáčíte, to tam natáčíte, když nebude natáčet. Proč? Protože to tam máte naplný reflux. Fakt. To dovolím se natáčet. A můžeme natáčet tady? Dobrý den. Prosím bych nás 15 deka pranostiky. Ty vole. Jedeme do Butří na místo, jdeme to stavět o 3 hodin pozdě minimálně. Jo. Start from bottom, now we're here. Jo, to tahali v půl člověku jednou, jo? Jak jsem byl malý. To je lehčí než tam to. To vytáhni, vole. Co to je jako nejvíc užitečný. Jo. Pokračuje to dál, mi přijde. Tak na to prcám, na to nemám koule, kámo, co si budem, vole. Já běžím zpátky, kámo, Takže čau lidi, dneska jdeme hledat duchy, kámo. Bude to strašná prdel. Bydlí tady strašák Bonifác. Ale není to sranda. Tím, jak se tady ochladil vzduch, podle mě už jsou tady kámo přítomný entity. tak to je to. Je jakože To je na fakt... péro, víš co? Ty vole, co máš za péro, brachu? Vidíš tamto? To vypadá jak stín, kámo, hlavy. Tady to na celíka ukazuju prstem svým stínem, vole. Vidíš to? Tady je tu mrtvu. Pak hlava. To dám na thumbnail, ať mám views. Já mám panu Tkančíkova vždycky za náma, ty vole. To jsme slyšeli. Spíš co? Sorry. Tak hoši, kdo tam jde první? Ty vypadáš jako ten hlavní hrdina tady toho filmu. Bez piču. Aha, zeď. Takže za ten finální roh. Piču, on to ještě pokračuje. Teď to někam pokračuje a je tam nějaká hlína, mi přijde. Jo, tak kdo tam vleze? Svár. Kdo tam vleze? Dom. Takhle. OK, jdem zpátky. Řekni divákům, co se děje. Hele, právě jsme viděli první velmoc v Rtiči. A je třeba, nevím, 8 ráno. Teď jsme nespali. 7:30, no. 7:30, vole, teď jsme nespali. A už jsem za volantem. To znamená, že vylečí mě. Máme co dělat ještě. Na šířku jdeme. Cože na šířku? To je koště bílý. Čumte na to skinheada, ne?
prosím. Teď na mě šahy. Ať nejsem malý. Zmizel ten kok. Ahoj, dneska prozkoumáváme a hledáme pronostiky v opuštěný starý crack house. To počít tady tolik všude crack, stěna crack, more. Tady mám S-crack. Tady jsem vyrůstal. Ještě tady jsem měl kreslo, když jsem byl malý ještě. Tady jsem vyhodnil. To počí. Tady jsem dával kybly, kam jsem chodil odsrat. Hele, já myslím, že to je pronostika, promiň. A teďka půjdeme do mé nejbližší místnosti, takový altánek. Tady máme altánek života. To je jedno z pronostik. Když máš šípek, dej si šípek. Tady bydlela moje mater. Tam na téhle posteli. Šukala. Hodně mladí. Hele, domova. Tady, když dávno byla naše první techno party, velmi moc sound systém. Dneska ráno to bylo díky. Pronostiko, březen, za kam nevlezem. Duben, ještě tam budem. Tady jsou crackheads. Pozor na hlavu, Katarina. Já myslím, že bychom měli odejít. Já nevím, co bych vám měl říkat, já dneska jsem vtipný prostě. Chcete říct pronostiku? Chceš říct pronostiku? Tohle není pronostika, ale vtipně. Teď já jsem poprvé šukal s myškou. Kámo. Neviděl jste nějaké pronostiky? Tam. Vlci, legie, svatá Lucie noci upije. Fakt debil, vole. Cože jsem ty krty, ne? Jdou. Co je? Ty chceš pronostiku? No. Tak v říjnu, když prší, jsou časy i nečasy. Dobrý den. Féro. Tak ty jdeš, ne? No svatého citrusy. Kůň lásky k tobě přikluse. Nikdy nezažiješ lásku, kundo, chápeš? No, koupit moje ženě. Tam už ne. Kouk, já udělám vtip, jo. Dobrý, kdyby začal být moc vtipný, přestaň. Počkej, už to nesnesu. Citrony lemon. Ne, my bychom možná mohli spěchat trošku na vlak. Jo, To je vlak do stanice. Osvětím. Jak nám ji připomínají. Načtěte prosím kartu Clubcard. Jahůdkoviny, jsou tu za krásné jahůdkoviny. Sex byl kvalitní. AJ regeneruje. Taky, že má z čeho do piči. Tak jsem se probudil v 7 ráno, po krásných asi 16 hodinách spánku. AJ nikde, ale co tady je, tak je fucking tohle všechno. Takže snad přijde ten dement dneska, uklidíme to, uděláme vám novou písničku, básničku, pranostičku a to je všechno. Jahůdky.